Ludmila vás vítá na mapě Bergland. Tak jdeme pokračovat v pracích. Tady jsme na farmě, takže takhle se podíváme. Tak, to je pro návštěvníky, kteří jsou tady prvně. Trochu si to projedeme. Tady máme kombajny, to jsem říkala, že postavím nějaký ty střížky, garáže teda, uvidíme. Zatím jsem se k tomu nedostala. Tady máme plnou trávu, to musíme odvést, aby jsme mohli pokračovat. To bych mohla v podstatě odvést to do seníku, ale musím si přijet s traktorem, abych nemusela odjíždět s řezačkou. Tak a no, tady máme ten seník, tam bych teoreticky mohla zatím si to takhle připravit a dojet tam. Připravíme si a dojedeme tam pro tu trávu. Tak, tady máme sloučený pole, kde sečeme už dva dny bavlnu, protože podívejte se, to je síla. Takže doděláme tenhle ten pruh, kde mám puštěný dvě sečky. Tady zvorávám pole, to se podíváme. Jo, to ještě dodělám. A tady na to místo a až dolů zasázím brambory. Myslím si, že mě to ještě pustí, jasně. Tadyhle ještě brambory, třtinu mám, bavlnu mám. Víno, no vidíte, to jsem vám ještě neukázala. Tak se podíváme, jak jsem udělala vinohrad. Nejdříve se podíváme, jak nám tady pracujou, krásně nám jezdějí. Podívejte se na to, jak to přibývá. Takže tady je bavlna. A my se podíváme na to víno. Tadyhle jsem ho dala. Tady jsem ho dala, ale jo, tady máme vinohrad. Ten roste, skvělý úplně, takže zatím, jestliže roste, informace, hroznové víno, ano, roste, takže s tím zatím nic dělat nebudeme. Až potom po sklizni se tomu budeme věnovat. Tady máme trávu, kterou zatím tady necháme, když tak sem potom uděláme z toho louku, která louka to teď je, ale nebudeme sekat tu trávu. Tak, tady se podíváme, aby jsme se nepotkali. Jo, ještě to pojede dvakrát. A dojdeme bleskově. Tadyhle bleskově. Dovorat to pole. Protože sem chci dát ty brambory. A já jsem zkoušela pouštět pomocníka. Nevím proč. Ale pomocník mi nechce pracovat, hele, jo. Tak přitom je to pole moje. Takže tamhle nám jezdí ta jedna sečka, teď se otočí a pojede druhá. A my potom tady dole dáme brambory. Tadyhle na ten druhý konec taky. Ale já bych teoreticky to mohla, to je nápad. Tadyhle to protáhnout už, aby mi to jezdilo potom až dolů, ty brambory. Ludmilo, ty máš dobrý nápady. Uvidíme, až nám to tam dodělá tu bavlnu. Teď bych potřebovala tady dovorat to pole,
mise, je to tadyhle ta dole vlevo, 106, 107. A já to zkusím pustit takhle dolů, ale pochybuju, já mám pocit, že mi to nevíme. Nevím proč, ale to je jedno, já s tím takhle teda pojezdím. Tadyhle byla cesta, tu jsem taky už zlikvidovala, protože takovýhle malý políčko, aby jsem sem něco dala, to fakt ne. Tak jsem z toho udělala takovouhle plantáž, což je na téhle mapě docela dobrý, protože mapa Bergland je velká. Potom až bude chvilinku, tak si dáme letový režim a podíváme se po mapě. Byla bych ráda, kdyby jsem to měla pěkně rozehraný, protože novou mapu určitě začínat nebudu. Já jsem se tam dívala zase na nový mapy, které vyšly, i když jsou to multifruit, jako mám tuto, kde jsou navíc plodiny, tak třeba v některé mapě jsem tam viděla ještě plodin víc, ale je tam plno chyb. A tady mám ten log čistý. Až narazím na nějakou mapu, která mě zaujme, tak ji třeba rozehraju. Ale určitě zůstanu tady u té. Ještě nemám ani zvířata koupený. Tak to bych už nestíhala. No, ten puch má 20 metrů. 10 metrů na každou stranu. Nedovedu si představit, že bych tady vorala nějakým 5 nebo 6 metrovým pluhem. Musíme si tam pohlídat. Pohlídat tu bavlnu, kterou tam mám ve dvou sečkách a jezdí tam proti sobě, já dojedu ještě tady na ten, určitě mi to ještě nevíme. Hele, pozor, teď už mi to vzal skvělý teda, teď už mi to vzal pomocník, ale oni pojedou už asi proti sobě. Jo, to ještě vemou. A podíváme se, to tady, to bude určitě stačit. Já jsem si původně myslela, že bych to dala až takhle sem dolů, tu bavlnu, ale myslím si, že mi bude stačit, protože u oveček mám plno vlny, tam se můžeme podívat. Tady mám ovečky, kde už mi takhle produkují krásně vlnu, tak potom chci už postavit řetězec, kde se mi bude vytvářet. Podíváme se, tohle je louka, balíky, tohle ne, počkej, kde já, jo, tohle taky ne, obelný mlín, počkej, podíváme se, kde já mám BGAčko, restaurace u Karlose, cukrovar, výkup zboží, tohle je farma moje, nevím, že bych to cukrovar, počkej, tady jsou dva cukrovary, jo. Jo, tohle je cukrovar klasický. A dole je cukrovar. Cukrovar. Tady. Takže my budeme určitě vozit do toho nahoře, ale teďkon se dívám. Pekárna, nákupní centrum, restaurace u Maťa, restaurace u Ludmily, to je moje restaurace. Takže já to budu muset asi postavit. Já jsem vám chtěla ukázat
já se tam musím podívat. Jo, tadyhle ještě pojede naproti. Tohle si teda pohlídáme, aby se tam nestřetli. A podíváme se bleskově na tu produkci, tesařství, pekárna, mlékárna, obilný mlýn, jo, přádelnu, tu tam postavím, hele, tam je vlna a bavlna, přádelnu a krejčí, jo, proto tam mám tadyhle tu bavlnu. Tak, kdo pak nám dokončil práci? Jo, tenhle, aha. Já ti dám, že jsi dokončil práci. Když tady máš ještě toho plno na práci. Tak a já tam musím dojít na tu sečku. Já tohle tady zatím nechám a aby se mi tady neotočila proti. Tohle teda necháme a tadle nám jede. Jo, takže skvělý. Takže tuhle tu dole už necháme. Tak a my pojede. Jo, tamhle bychom to mohli opravit. Tadyhle mi to nevzalo, protože tu byly stromy. Takže tadyhle to ještě takhle doděláme. Tadyhle se ještě vrátíme. A tady už začneme dělat brambory. Tadyhle takhle to krásně. Jo. Tak, teď to vypneme, aby se mi to tam nepřeselo přes to, když tam chci dát brambory. A dotáhneme to, protože já to potom, až sklidím tady tu bavlnu, tak to tam dotáhnu celý, to bude lán. Ono je to v podstatě jedno, protože když tam nebudu chtít dát jednu plodinu, tak to rozdělím. Ne stromama, ale tou plodinou. Jo. Takže tady je to dobré, to nám dojede. A my musíme teda dovorat to pole. Tadyhle to bude ono. Jasně. Tak. Tamhle frčíme. A sem pustíme, no, to těžko budeš vorat, Ludmilo, když si s tím odjela takhle bez toho, že jsi si to spustila dolů. Tak. No a my se podíváme, my tam pustíme tu sečku v podstatě a pustíme ji, hele, tamhle to dodělám a pustíme ji tadyhle až dolů, no, to bude pěkný lan. Tadyhle je ostrůvek, takže ten tam musíme nechat, protože je tam posep, ten odstranit nejde, tak ho tu necháme, ale trochu ho zkrátíme. Takže až tam dojedu tím pluhem, tak tamhle nám dojede ta sečka a my ji pustíme, ona se mi tam zastaví. Tu cestu tam zatím necháme, ale tamhle, jak je to vidět, sakra, že bych to tam ještě pustila. Počkej, veme mi to pomocník, asi tady ne. Neveme, to je jedno. Já se tam vrátím a se mnou přijde zákon. Tak. Proč mi tamhle ta druhá sečka se obrací, když už nemá práci? Aha, si taky dělá, co chce, takže propustíme.
A myslela jsem si, že bych to mohla tadyhle srovnat, když to bude ještě dole. Když ta bavlna je docela, ty brambory, že už bych dala tady odtuď. A nebo právě jsem si myslela, ukáž, jo, že bych ty brambory vzala tamhle odtuď a tadyhle dala teda ještě, tady dala ještě, no to jsem vzala strom, tady dala ještě tu bavlnu. Tak já to tadyhle srovnám takhle ručně, tadyhle, hele, takhle, jo, tak bych mohla, tadyhle by to bylo pěkně rovně a potom takhle dolů, jo, že už bych dala brambory, takže tadyhle bude ještě bavlna, tadyhle, tak, ukáž, jo, to by šlo. A ještě to pustíme dolů. My tam máme ještě tu druhou sečku. Já budu muset doplnit. Dojít, tam mám někde stát to Iveko. A doplnit sečku. Tadyhle koukám, že už máme jenom 30%. A tadyhle to pustím. Já to tadyhle zastavím, aby to bylo pěkně zarovnaný. Tak. Ej, ukáž, jo, dobrý, tak já to vemu, takhle to otočím z té trávy, a nebo, já už vím, já to udělám tadyhle a pohlídám to, doufám, při tom mojom hlídání vždycky tady něco. Sakra, trefím se. Ukaž ten strom tadyhle, ten bych nejradši porazila, ale je to na tom ostrůvku. Se tady točím jak holub na báni. Jo, tak stůj, tak spustit, zapnutí to máme. Jo, tady by mi to měl, ukáž, když to jedu, dobrý to je. A tady mám někde tu sečku druhou. A tu už pouštět nebudu, to už nechám na ty brambory. Tamhle tu teda necháme, tak počkej, my si to radši uložíme. Uložit. A budeme na ten pluh. S tím jsem zůstala tadyhle někde stát. Jo. Proč mi to možná, že až tu sečku pustím, tak doufám, že mi to bude brát, no. Protože takovýhle lán, to bych tady proseděla možná 3 hodiny jenom při sázení brambor. Ukáž, zkusíme to na šířku, jestli by mi to vzal takhle, tak ukáž. Taky ne. To je divný, proč to některý poleveme a některý ne. Jo, už vím proč. Pomocníci stávkujou. Chtějí přidat peníze. No, uvidím, když tak jim přidám. Aby mi pracovali. Ježiš, asi tam musím pohlídat tu vlnu, vidíte? Teda tu bavlnu. Vidíte? Říkám, že to tam zarovnám.
teď si tady pustím pluh a dělám si tady, co chci. Nevím. Koukej mi to vzít, ty pacholku nahoru, dostaneš přidáno. Jasný. No, to říkám, že stávkujou. Tak. Jo, takže tadyhle mi to ještě veme. Tadyhle ten strom, ten... No, tamhle je ten posed, což to tady necháme, ale mohla jsem to taky zkrátit, jako tam u toho. Je tady zbytečně velký ten ostrůvek. Tadyhle. Ten příště zkrátím. Teď už ho nechám, protože kdybych ho zvorala, tak bych si mohla zničit to zasetý pole. Takže tam je to dobrý, to ještě pojede několikrát. Takže já tím pluhem to ještě pojezdím. Kaž mám ho staženej. Jo. Jo, a tadyhle jsem říkala, že by jsem trošičku ten ostrůvek ubrala, ale já ho vemu, až pojedu zpátky. Já ho vemu potom na šreko, na šířku, no, abyste věděli, o čem mluvím. Já používám někde takový výrazy, že taky, abyste mi rozuměli. Tadyhle asi tu špičku uberu, tam jsem vykácela stromy. A kdyby tam nebyl ten posed, tak ten ostrůvek bych to zvorala na pole, ale protože je tam posed a ten by byl veprostřed to a překážel by tam, takže ten ostrůvek tam nechám. Jo, tamhle mi to ještě jezdí. Takže to je dobré. Co? Bude jezdit? No nebude, no říkám, že stávkujou pacholci. Tak stávkujte. No, já si s tím pojezdím. Hlavně, aby mi potom jezdily ty sečky. To pustíme dolů na dílku. A tam pohlídáme, tam ještě, jo, tam to vidím, tam ještě pojede asi třikrát dolů nahoru. To vememe takhle a vememe to do toho ostrůvku, jak jsem říkala, tam si to zastavíme a popatrně, aby jsme neudělali nějakou... Tak počkej, teď si to zastavíme. Pustíme a takhle pomalunku pojedeme pěkně do roviny a vememe to takhle. Jo, to by mohlo být skvělý. No, dobrý, se mi to povedlo. A ještě z druhé strany, ale uděláme tadyhle ten vršek. To je párkrát se otočit. Jakož jak mi tam jezdí ten... No, párkrát se otočit, tadyhle jsem... Já si tam hlídám, jo, tam vidím ještě, že ještě pojede. A potom ještě doděláme tam tu cestu, kdy tam budu... až sem dolů sázet brambory. Kožel to vemu takhle. No, kdyby mě viděl předseda,
v reálu, co já tady vyvádím, tak by mu stávaly vlasy hrůzou na hlavě. No ale ona, až to upravím, tak už to potom taky bude paráda. Nejdříve to musím upravit si ty pole. Já jsem zvědavá na to víno potom, no. Jak to tam bude fungovat. Víno jsem nikdy neměla. Měli jsme ho na té jedné mapě, mám pocit, že na Bantíkově, kde jsme streamovali Bantíkov. Ale teď streamujeme s klukama Slivno, tam víno nemáme. Tak uvidím. Já jsem se měla radši podívat ještě na tu, já to zastavím. A no, ještě si myslím, že mi tam pojede jednou, to bych mohla dodělat tenhle, jo, ta už mi jede nahoru, ta sečka. Tak než mi tam dojede, tak bych to mohla tady dodělat. Tak. Jo. Nevím, jestli mi to, jo, tamhle to ještě když tak otočím, jasně. A jo. A už jedu tamhle dolů, já to zvednu. Ježiš, já jsem si to zvedla, abych jela rychlejc a pak to, pak ten puch nedám dolů. Nevadí, já to vemu tadyhle kolem toho a jdu hned. Tak a nic a jdu na tu a ukaž, to je ona. Jo, takže ještě jednou, možná ještě dvakrát pojede. Takže já jdu bleskovka na ten pluh. A jo, a tam vlastně kousek od toho stromu. Až mám ho spuštěný, nemám. Tadyhle takhle vememe a to je jedno, já to dodělám takhle do konce. A potom tam dorovnám ten ostrůvek. No, bude to len pořádný brambora, což ty brambory, ty budou prasatům, můžou jít na prodej a tam dám možná, jestli tam najdu umývačku brambor, protože za to jsou peníze, jestli ji najdu, to je mod. Teď bychom mohli tady takhle šoupnout ten, asi na jeden puch to dám, no určitě. Takže to tadyhle takhle srovnáme, rovně, tak, dobrý to je. No, ten ostrůvek takhle stačí. Křivě. Ne, dobrý to je. No, možná, že to ještě vemu. Protože tadyhle ten je krásně rovně. Jo. Takže tam ten srovnám ještě. Tak. A já se musím jít podívat opravdu už na tu sečku si pohlídat. Takhle zastavím tady. A každý mi jezdí. Jo, hele, pozor. Nastoupit. Jo, ještě jednu řadu tadyhle, vidím to. Takže to já si už pohlídám. A potom to vemu na druhé straně od zhora, protože mi to bude jezdit až dolů. Ty brďo, to bude lán, to spodní.
tadyhle od té cesty, jak mi jede, tu přidám už do toho spodního pole, ale tadyhle tu ještě nechám, protože je tady bavlna. A jinak ten veliký lán budou brambory. Ale vzhledem k tomu, že mám ten vyorávač velký, to si pak ukážeme, kdo nevíte. Takže přátelé a kamarádi, kdo jste tady prvně, teď říkám, kdo nevíte, tak děkuji, že sledujete moje videjko. Pokud se budete chtít vracet a mít upozornění, když videjko mám vydaný, tak si tam dejte zvoneček odběr. Jo, hele, ono mi to takhle, jo, ono mi to takhle krásně vyšlo. Takže ukaž. Takže já jdu na ty brambory. Tak když si tam dáte zvoneček odběr, tak vás to upozorní na každý moje vydaný video. No a tady jak jedu, tak tady budou brambory. Akorát si budu muset tamhle nahoře to pojezdit, aby mi to nepřejíždělo přes bavlnu. Protože tam jsem ty cesty všechny zlikvidovala. No a tady je vlastně ten velký ostrůvek, kdy jsem to vlastně rozdělila. No hele, tadyhle jsou. Tady je bavlna. Takže já to tadyhle takhle pomalu... Stůj, stůj. Klidně to nechám. Ačkej. Klidně to nechám takhle, když tak prázdný. Já to roztáhnu. Tak. A dala bych tam brambory teda. Takže bavlna, třtina, proso, hráš, mrkev, cibule, špalda, kapusta, kapusta, mák. Mák ještě nemůžu. Ječmen, ovec, řepka. Jo, já budu muset koupit sazečku. Tadle tam mi nebude brát brambory. No, to je jasný. No, vždyť je to logický, že mi nemůže brát sečka brambory, že musím mít sazečku. No, takže složit. Nechám si to tady, aby jsem věděla od kdy. A musím koupit sazečku. Akorát bych mohla... mohla to tady dovorat a to bych mohla potom, jo, videjko ukončit, aby vás to neotravovalo, neřekli jste si, co ona tady mele hodinu na orbě nebo na setí, tak si v příštím videjku ukážeme určitě sázení brambor tady na tom ohromném poli a do toho se ještě podívám, co bude třeba udělat, protože jo, ta tráva, to budu muset odvést, abych ji tam mohla dodělat. Takže to už necháme na příští videjko. A určitě se zase na vás budu těšit. Vy, co se nudíte, tak budu ráda, když tady se mnou budete. To není jenom o tom, že tady sedím a hraju. Ano, baví mě to hraní, ale je to i pro vás, kteří se nudíte, nebo jste sami, nechcete být sami, tak jste tady se mnou. Já si toho nesmírně vážím a budu ráda, když tady se mnou budete. Napište mi do komentářů, abych věděla, že tady jste. Tak, já to tamhle ještě takhle srovnám. Ne takhle, ale
ze spoda, jako jsem to dělala. Jo, tadyhle mě štvou takový ty zuby, to já tam nechci, já to chci mít pěkně rovný. Tak, to takhle srovnáme, tak. A zajedeme tam jenom, když tak na jeden zub. No, to vyšlo. Jo, je to tam. No, krásně rovně. Ludmilo, jsi šikovná. Vím, že samochvála smrdí, ale on mě nikdo nepochválí, protože tady sedím sama u těch videí a vím, že mi tam palečky dáváte, návštěvnost mám, ale do komentářů mi tam píšou stálí návštěvníci, což vám, chlapci, děkuji. Tak budu ráda, když vy, který tam přijdete, tak mi tam napište. Budu moc ráda. Oni holky to jinak prožívají, že jo? My jsme holky, tak my jsme rádi za takový to, že přijdete, napíšete, tak jak říkám, budu moc ráda. Jsem tady pro vás. A vy, který sem chodíte, tak to dobře víte. No a já to mám hotový. Akorát, tak počkej, to zvednu a připravím si ten pluh ještě. Jo, tamhle. Protože tamhle musím sloučit to pole s tímhle, tamhle mám bavlnu, jak stojí ten traktor. A tady odtud, počkej, abych to mohla teda ještě ukázat. Tady mám bavlnu, takže tu cestu nechám, ale tady už budu mít, hele, já to takhle popojedu kousek, tak. Tady už budu mít brambory. Dáme to takhle krásně do roviny, tak, my si to uložíme, nebych tam udělala nějakou blbinu, uložit, abych to potom mohla vypnout bez uložení. Ale myslím si, že to bude dobrý. Jo, od zhora a až sem dolů brambory. Tady je bavlna. Takže si to dáme dolů a dáme si vytvářet pole. A se mi zdá, no, ale že začíná pršet, takže to budu mít akorát, no, skvělý, hele. A tady až dolů mi pojedou ty brambory, akorát si budu muset koupit sazečku. A tam budu muset si koupit asi dvě, protože ty sazečky, které jsou v základu, já tam nemám žádný mod, ty jsou ousky, hele, on snad bude... On je březen, takže prší, takže nepadá sníh. Myslím herní čas březen, jo? Ježíš, abyste si nemysleli, co ta Ludmila tam hele. Samozřejmě, že je prosinec. Je 25. prosince. Ještě tady malinký kousíček, takovou čupičku. Jo. Jo, to by mohlo být. Takže my zase omezíme na pole. Tohle máme, jasně, takže pluh složíme. My si s ním dojedeme tamhle dolů. Zatím ho nebudu uklízet, protože nevím, kde co budu srovnávat. A jo, tadyhle to mám dobrý. Tak ho necháme tady a při příštím videjku bude sázení brambor. Tak, takže, přátelé, děkuji vám, půjdeme na farmu, protože jsou ještě stále vánoční svátky, tak máme tady někde ten stromek, tak si ještě, hele, tak si ještě vánoční svátky užíváme. Herní čas, jak říkám, pravo nahoře v rámečku je březen
Aktuální čas je 25. prosince 2022 a my jsme tady stále ve vánočním čase, takže si to užívejte a z mapy Bergland se s váma loučí Ludmila.